A uite, sunt mare. Nu sunt la Parcul Arci, când a pus să văd Hyde Park-ul. Să pozăram în Hyde Park. Și tam nikde hangover vzadu, kde jsem dal před dovolňami 85 metrů volný pád. Ale určitě se tam vrátím. Bude někdy v budoucí týždeň. A bude, už mám na dopředu naplánované. Zatím ještě nehovorím, čo. A bude zase další jiná atrakce. Takže to bude ještě dramatické. OK. Takže já jdu do práce. A strpneme se určitě za pár dní při novom adrenalinovém videu. V novom adrenalinovém šánstve. Ahojte. Star Wars. Star Wars.